hráčem utkání nezvolen Filip Panák. Filipe, byl to dnes od Sparty zápas dvou rozdílných poločasů? Určitě ten první jsme nevstoupili jsme do toho zápasu úplně dobře. Hodně se na nás, nebo myslím si, že se na nás projevilo hodně čtvrteční utkání, cestování, kdy jsme toho měli docela dost. Trošku jsme se vyřekali na tempo a musím ocenit Baník, který si myslím, že první počas hrál velmi dobrý fotbal. Dostalo nás do úzkých, jak na stranách, tak těma dlouhýma balónama. Druhou půli jsme to trošku zlepšili, dali vlastně gól, pak už to bylo trošku jednodušší, věděli jsme, že to můžeme zavřít a trošku jí zbránit a spolehat na breaky, ale škoda, že jsme nepřijali druhý gól. Byl to o poločase spíše vítr v kabině, nebo to bylo o tom vás pozbudit? To vítr to určitě nebyl, spíš jsme si řekli, co je lepší zlepšit, nebo co musíme zlepšit, jak to řešit, jak se poslat v některých těch situacích, které jsme neřešili úplně dobře. To si myslím, že se trošku zlepšilo. Samozřejmě Baník nehrál druhou půli tak, jak hrál tu první, tolik kombinačně. My jsme věděli, že přijdou dva vysocí útočníci, které pak to tam lítalo, takže druhou půli jsme zvládli mnohem líp než tu první. U té gólové situace překvapilo to možná i vás osobně, jak vysoko jste se vyšplhal nad všechny ostatní? Já vůbec nevím, jak jsem byl vysoko, mně přijde, že jsem vyskočil normálně, jestli to je výš, nebo jestli jsem byl vysoko, tak o to hezčí, ale já jsem rád, že mi to spadlo, vyplaval jsem tam sám. První rok jsem měl osobně, pak jsem tam vyplaval sám a našlo se mě to, takže pak jsem tam měl jednoduchý. Bylo to dnes hodně i o emocích, o faulech, o tvrdých zákrocích, ale přesto jsou takové zápasy zážitek? Tak my už těch zápasů máme spoustu, samozřejmě tady se vždycky hraje těžko v Ostravě. Pár situací tam bylo takových vypatějších, ale myslím si, že to bylo v rámci nějakých fair play a nebylo tam nic, za co bychom se museli úplně nějak stydět, možná tam párka jsme si něco vyměnili, ale to k tomu patří a je to velký zápas a my se na něho blízko budeme těšit. Díky moc. Díky, mějte se.